Čau, je tady další díl PlayStation Play, který je zase trošičku speciální, protože si dneska ukážeme ty nejlepší simulace, které si můžeš zahrát na svý konzoli PlayStation. Jdeme na to! Ještě na úplný úvod je potřeba si říct, že ty simulace, které jsou v tomhletom seznamu, rozhodně nejsou všechny simulace, které na PlayStationu seženete. Je to prostě nějaký výběr těch z mýho nebo z našeho pohledu nejlepších, který byste měli zkusit, ale je jich samozřejmě úplná hromada. Takže pokud o nějaký víte navíc, tak ji klidně napište do komentářů. Zároveň je potřeba říct, že PlayStation je super platforma na spouštění těch simulací, ale abyste si ještě víc ty simulace užili, abyste opravdu do toho pronikli, tak je dobrý si třeba koupit ještě volant na nějakou závodní simulaci a k tomu i řadící páku, protože pak vás to ještě víc stáhne. Nebo PlayStation VR zase vám dá, trošku vám posílí ten zážitek. A u těch simulací to platí právě dvojnásob, takže investice do nějakých periferií, co se simulací týče, je určitě dobrá a jak říkám, ten zážitek potom je opravdu ještě o stupeň zase lepší, ale platforma PlayStation a vzít si DualShock je to dobrý začátek, ale periferie jsou rozhodně vítaný u tohohle typu her. No a poslední věc je ta, že ten seznam těch simulací je opravdu jenom seznam. Není to jako, že první je nejlepší simulace, kterou si ukážem, a poslední je vlastně nejhorší, anebo naopak, jdeme od nejhoršího po nejlepší. Ne, je to prostě seznam, všechny ty hry jsou skvělý a neříkáme tím, tohle je první, tohle je druhý, tohle je třetí. Ne, jo? Chápeme se? Dobře, tak je to tady. Simíci jsou s námi už neuvěřitelných 21 let a asi všichni víme, o co tady vlastně jde. Můžete si vytvořit jakoukoliv postavu vás napadne. Můžete to být vy sami, a nebo třeba váš oblíbený herec, a nebo třeba váš oblíbený soused, a nebo třeba klidně celá vaše vysněná rodina, a nebo rodina, kterou už vlastně máte, že jo, je to úplně opravdu jedno. Meze se tady absolutně nekladou. Můžete se tady taky oblíkat podle své nálady, vybavit si byt podle nejnovějších trendů, a nebo si prostě najít práci svých snů. Taky si někdy říkáte, když vidíte projíždět vlak, co vlastně tam ten strojvedoucí dělá, jestli jako má tam nějaký volant, nebo nějaký joystick, nebo to ovládá nějakýma páčkama, nebo tam jenom prostě sedí a dohlíží na to a je to vlastně strašná pohoda. No, každopádně v téhle hře si to můžete zkusit a nejen to, ale vše, co to obnáší. Takže někde musíte být na čas, jinak budou cestující nervózní a budou si stěžovat. A to samozřejmě nechcete. Nástupiště, křížení i tunely jednotlivých linek jsou fantasticky detailní. Interiéry kabin i vagónů jsou zpracované se strhující věrností a na okolní krajinu je radost pohledět. Tak, nastupovat. Dalším best of simulátorem je rozhodně Farming Simulator. V tom, jak už název napovídá, stavíte a obhospodařujete svou farmu. A nejde jen o to jezdit po poli a sklízet řepku, ale staráte se i o svůj dobytek, anebo dohlížíte, jestli všechno šlape z koňského hřbetu. Co se ale vozidel týče, tak jich můžete řídit něco přes neuvěřitelných 300. Na farmě můžete také spolupracovat online se svými kamarády. Zábavička vás čeká i u hry SnowRunner, u který se pěkně zapotíte. Tady budete totiž řidič, který pracuje přímo v terénu, což bude pěkná fuška. K dispozici je vám 40 vozidel, včetně známých značek jako Ford nebo Chevrolet. O co tedy jde? Ocitnete se v otevřeném světě, který vám nabízí spoustu úkolů. Musíte překonat hromady sněhu, ale i nepříjemné bahno, a nebo třeba zatopenou oblast. Postupně rozšiřujete svůj vozový park a můžete se tak pustit do těžších úkolů. Zároveň máte i tady možnost kooperace, a to až se třemi dalšími hráči. Od simulací tvrdozně pracovních se přesouváme k těm uvolněnějším. Gran Turismo Sport. O této hře jsme dělali samostatný díl, takže pokud jste ho neviděli, určitě se mrkněte. Každopádně Gran Turismo Sport může být arkádou, ale i simulací se vším všudy. A teď přichází také na řadu volant a řadící páka. Jo, a taky PlayStation VR, protože i s tím si můžete titul zahrát. K dispozici je vám přes 300 automobilů různých značek. Můžete hrát dokonce i na jedné konzoli ve více hráčích, anebo se pustit do soutěžení s hráči z celého světa.
Můžete si také svůj oblíbený vůz vyfotit na nějakém ikonickém místě, anebo se třeba podívat na celou historii své oblíbené značky. Každopádně, co se simulace týče, dostanete tady pořádnou nálož a budete si tedy chrochtat blahem. Ze závodních simulací byste neměli opomenout ani Project Cars 2. A pokud jsme nazývali GTS jako něco mezi arkádou a simulací, tohle je čistá simulace. Vydejte se na trať a závoďte ve všech čtyřech ročních obdobích, které se různě podepisují na vozovce. Kromě normálních změn počasí se tady reflektuje třeba i to, jak zrovna fouká vítr. 140 tratí na 60 lokacích a 189 automobilů k tomu, to už je slušná porce obsahu. Tak povstaň, trénuj a staň se legendou. A je dobrá motivace, ne? Pořádnou dávku simulace pro nás přichystalo i Dirt Rally 2.0. Šlápněte na plyn a vydejte se po lesních cestách i úzkých městských uličkách. Poslouchejte na slovo svého kopilota a předvídejte, co na vás bude číhat za dalším rohem. Pěkně pozvolna plyn dávkujte, ať se třeba nepřeklopíte na střechu. Až si ale budete jisti, že další serpentina je dostatečně daleko, zašlápněte to hezky až k podlaze a proleďte cílem jako legendární Colin McRae. No dobře, no, abyste mě pochopili. Pokud prostě milujete rally a chcete to doopravdy zažít, tak nemusíte dál hledat. Tohle je skvělá volba, jako fakt. No a titul podporuje i PlayStation VR a to je pak úplný labužo. Simulaci se vrhneme na stavbu celého města, což nebude úplná sranda, protože začínáte úplně od nuly. Jakmile postavíte základní pilíře své skromné říše, musíte začít řešit věci jako vodu, elektřinu, policii, vzdělání, požáry a tak dále, což samozřejmě něco stojí. No a kdo to bude mít na starost? Ne, nejsem to já, jste to vy. A samozřejmě nezapomeňte na to, že všichni obyvatelé, což je vlastně nemožné, musí být spokojeni. No tak co, ještě vás nepřešla touha si zahrát? Pokud si netroufáte na celé město, ale i přesto chcete něco budovat a spravovat, mohl by vás zajímat další titul. V Planet Coaster se staráte o zábavní park. Stačí propustit uzdu své fantazii a i hned potom jít vytvořit něco pěkného, co nadchne všechny návštěvníky vašeho království. Nastavte si cenu vstupného, občerstvení, najímejte si zaměstnance a v reálném čase reagujte na potřeby svých zákazníků. Nezapomeňte, že je to zábavní park, jo? Ne nudný park, zábavní park. U budování ještě zůstaneme, protože kdo by si nechtěl postavit svůj jurský park? Vždyť se přece nemůže stát nic špatného. No bože, no tak tady místo houpaček budou dinosauři, no a co jako? Vždyť jsou za plotem a ten plot je docela vysoký. A to je jedno, že je tady různě párujeme do extrému, aby byly co nejzajímavější. Prostě se chceme bavit a chceme, aby se i lidi bavili. No a prostě a jednoduše, pokud na to máte koule, tak se v téhle hře hezky vyblbnete a je opravdu skvělé si vybudovat svou dinosauří říši. Jenom prostě pozor na to, abyste je ty vysoké ploty nenaučili třeba přeskakovat. Vedle takových klasik, jako je FIFA a nebo NHL, i když pro některé to ani simulace není, je určitě dobré zmínit UFC. Hrajte za svého oblíbeného bojovníka a vyzvěte třeba kámoše, na kterém se rozcvičíte a pak rovnou šup do online zápasení. No a po noční bitce zpátky do práce. Jsou tací, kteří tvrdí, že tohle je nejlepší VR hra, kterou si můžete v tuhle chvíli zkusit. Já bych dal přednost jiný, ale simulace je to rozhodně výborná. Jste v budoucnosti, kde dělají běžnou práci roboti. No a vy jste jedním z nich. Staňte se šéfkuchařem, kancelářským pracovníkem, anebo třeba mechanikem a jděte makat. A nebo třeba nemusíte a můžete naopak dělat bordel. Ostatně to je trošku větší zábava než hákovat. A nebo ne? I win, bla, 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 bla. Ano, správně jste to poznali. Byla to hudba z filmu Top Gun. Usedněte do kokpitu některé z nejpůsobivějších stíhaček světa a předvádějte v oblacích nebezpečné manévry v nervy drásajících taktických soubojích. Můžete si samozřejmě vybrat z hromady autentických strojů. No a jako bonus si též nasadit soupravu PlayStation VR. Tu, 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 tu. A dobře, no, tak
já už to nechám. No ale poznali jste to, že jo? Vydejte se do vesmíru zachránit celou galaxii v téhle hustokrutě přísné simulaci bojových stíhaček ze strany dobra i zla. Navíc si opět můžete nasadit i headset PlayStation VR pro ještě lepší zážitek. Ale nemyslete si, že byste vládli celé flotile během pár sekund. Nejdřív to chce prostě trénink. Prvně si tedy projděte příběh, no a až potom začnou online souboje. Jste připraveni? No já rozhodně jo. Myslím, že jsme si dneska ukázali opravdu hromadu simulací. Zároveň, jak jsem říkal na začátku, nejsou to všechny simulace. Takže se na to dejte pozor, jo? Kdybyste říkal, že to nejsou všechny simulace. Já jsem neříkal, že to jsou všechny simulace. Napište nám do komentářů, jakou simulaci hrajete vy, nemusí být ani z toho seznamu. Zároveň mi napište, a to mě hodně zajímá, jestli vás simulace vůbec baví, a nebo jestli je to prostě něco, říkáte, proč mám jezdit 4 hodiny nákladňákem, když můžu to projet za hodinu, nebo za hodinu, za 5 minut ve nějakém Ferrari, jako. A nebo jestli jo, jestli prostě to vyhledáváte, máte i ty periferie, máte volanty, řadící páky, používáte VR a tak dále, to mě opravdu zajímá. Pokud se vám video líbilo, tak ho lajkujte a odebírejte nás. Já vím, že to je furt jako každý to říká ve videu, jo, je to trošku možná i jako trošku i otravný, ale věřte tomu, že ten odběr je něco, co nás úplně nejvíc potěší, protože tím víc odběratelů, tím víc zlídnutí, tím víc to algoritmus posouvá dopředu a prostě, když už někdo dělá ty videa, tak chce, aby je někdo viděl a proto to děláme a proto chceme být s vámi i nadále, takže nás odebírejte, lajkujte, už nebudu dál otravovat a dupařit, takže nazdar. Ba-dum-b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 um